V regionu Dolního Poohří našli zajímavý způsob, jak tamní památky a pozoruhodná místa zahrnout do turistické nabídky. Vzešel tam nápad uspořádat seriál běhů a pochodů Ohřecká osmička. Premiéra se uskutečnila v krásném dvoře. 3, 2, 1, start! Osmička proto, protože je vlastně 8 tras připravených, 8 etap v Dolním Poohří v 8 mikroregionech. Smyslem toho seriálu je to, že vlastně účastníci té etapy si vyzvednou slepou mapu Dolního Poohří a do ní budou postupně vlepovat ústřižky, které dostanou vlastně v každém cíli dané etapy. Běžce i chodce závody zavedou třeba do Klášterce, na Čbánsko či Týnecko. Prostě všude tam, kde je krásně a kde je co obdivovat. Možností etapu absolvovat i individuálně mimo oficiální termín. Stačí poslat fotku s mapkou a časem na adresu destinační agentury Dolní Poohří. Účast se pak bude počítat do celého seriálu. Přijel jsem, protože o té akci už vím dopředu, protože znám i Dolní Poohří a pana ředitele, s kterým spolupracujeme, a chtěl jsem vyvízt rodinu na čerstvý vzduch. A dostatek vzduchu potřebovali běžci, kteří za to opravdu vzali. Závod nebyl úplně jednoduchý. Pro mě trať je tady hezká, i ten celý vlastně zámek, ten park je taky nádherný. Dneska trať byla trochu těžší, protože byla bahnitá. Ale jinak super. Každý závod a každý proběhnutí pro mě je perfektní a vždycky mám z každý výsledku rád, že jsem doběhnul. Nápad super, proto jsem se do toho svým způsobem snažím stylem nějak zapojit. Bydlím tady ve okolí a vím, že tady, ať to jsou Podbořany, Kryry, Vroutek, jsou krásní zámky, kostely, všechno možný, takže určitě perfektní myšlenka a super propagace pro Dolní Poohří. Premiéra Ohřecké osmičky ukázala, že se lidé nemusí seznámit jen s architekturou a přírodními zajímavostmi, ale i s místními produkty a jejich příběhem. My jsme lokální vinařství Viloména, vinařství pod Chlumem, hospodaříme tady v Chlumčanech u Loun, v HKO Blšanský Chlum, tam vlastně máme výměru 10 hektarů vinohradu, spojenou potom v Chlumčanech s hospodářstvím. A vlastně obnovili jsme tam pěstování révy vinné. Zlákali jsme vás k účasti v neobvyklém seriálu, nebo si jen chcete udělat výlet, nemusíte čekat dlouho. Tak nejbližší další závod bude v Klášterci nad Ohří v neděli 28. června. Startuje se v Lázních Evženie v 10:30 hodin.